Dobrý večer, milé děti. Dnes vám povím pohádku Honza a lakomý sedlák. Tak se pěkně uložte do postýlek, začínám vyprávět. Jeden chalupník měl tři syny. Doma byla bída, tak jednoho po druhém poslal do světa. První šel nejstarší Kuba, ale vrátil se s prázdnou a ještě k tomu bez nosu. Prostřední Matěj trochu peněz našetřil, ale také přišel o nos. Ale jak to ani jeden z nich nepřiznal. Nakonec otec vystrčil za vrata i toho nejmladšího siláka Honzu. Honza chodil světem sem a tam a najednou ho nohy zavedly ke statku bohatého sedláka. Chtěl si vyprostit nocleh na seníku a druhý den jít zase dál. Počkej, Honzo, na zápraží, povídá statkář. Musím se napřed poradit se ženou. A ženě v sednici povídá. Přišel k nám chasník, vypadá jako trdlo, ale síly má za čtyři. Přemluvím ho do služby, jako ty dva hlupáky před ním. Přijde nás to lacino a ještě se zasmějeme. Udělej, jak myslíš, řekla žena. Ty máš přece na hlupáky nos? Sedlák vyšel zase ven a dal se s Honzou do řeči. A kam tak chodíš světem, Honzo? Kam mi nos ukáže, pan táto? Já o ničem moc nepřemýšlím. Nekoukám ani vpravo, ani vlevo a chodím rovnou za nosem. A co kdybys o ten svůj nos přišel? A kde pak, pan táto? O ten já nepřijdu, povídá Honza dobrácky. Že ne, vsadím se. Já tě vezmu za pacholka, budeš u mě sloužit, dokud kukačka 12krát nezakuká a kdo se z nás dvou dřív rozlobí, přijde o nos. Co tomu říkáš? Taková umluva se mi líbí, odpověděl Honza a šel se na tu zítřejší robotu vyspat. Ráno se hrnul k snídani, sedlák už seděl u stolu, špeku si ukrajoval, chlebem zajídal a pivem zapíjel. A když se Honza poptal alespoň po buchtě a hrnku mléka, jenom se usmál a povídá. Dneska nic k snídani. A tak poslal svého nového pacholka na mlad, aby do pytlů nakládal pšenici, že pojedou za týden do mlýna. Honza jen pokrčil rameny, nakládal pytle celý den a až po setmění přišel do setnice. Vonilo to tu uzeným a hrachovou kaší, ale když se natáhl po talíři, sedlák povídá. Dneska k večeři nic? Honza se nerozlobil, jen pokrčil rameny a popřál pan tátovi dobrou noc, ale spát nešel. Na mlatě popadl do každé ruk pytel pšenice a vytratil se zadem do hospody. Za dva pytle pšenice se u hostinského poměl jako pán. S plným žaludkem se vrátil do seníku a druhý den, když zase bylo k snídani nic, jen pokrčil rameny a šel na mlat. Pytloval zrní až do večera, pak poděkoval za k večeři nic, popřál statkáři dobrou noc a za dva pytle pšenice si dopřával v hospodě jídla a pití, co hrdlo ráčilo. Sedm dní si sedlák pochvaloval, jak na hloupého Honzu vyzrál a před cestou do mlýna zjistil, kolik pytlů ubylo. Poznal, že ho Honza napálil, ale rozlobit se nemohl, jinak by prohrál sázku a přišel by o nos. Ženě nic nepřiznal, aby se mu nevysmála, ale přemýšlel, jak se toho vykutáleného pacholka zbaví. A tak hned ráno po k snídani nic poručil, aby Honza zapřáhl vola a odjel s valníkem do dolního lesa pro rašelinu. Věděl, že po deštích je tam takového bahna, že do něho Honza i s vozem dozajista zapadne a on ho pak bude moci jako nemehlo a budiš k ničemu ze služby vyhodit. Honza jen pokrčil rameny a šel. Vola však před lesem vypřáhl a prodal řezníkovi. Vyprosil si jen oháňku, pak vůz odtlačil do lesní bažiny a počkal, dokud do ní celý nezapadl.
Nakonec do bahna zastrčil volskou oháňku a šel do hospody. Hodoval tam až do odpoledne, pak se teprve vrátil na statek. Pan táto, vy se určitě rozlobíte, až vám povím, co se stalo, řekl zkroušeně. Ale nerozlobím, přece nepřijdu o nos, smál se sedlák. Tak pojďte se mnou, ale hrozně se rozhněváte, povídá Honza. Když došli k lesu a sedlák uviděl z bahna trčet oháňku, snažil se nejdřív vytáhnout z bažiny vola. Ale v ruce mu zůstala právě jen ta oháňka. Vidíte, vůl se utopil. Jen tohle z něho zbylo. Já vám říkal, že se budete zlobit. Nebudu, zatěl sedlák vztekle zuby. Radši mi pomoz vytáhnout aspoň ten vůz. Valník se oj vytáhli. Tak, pan táto, úkoly jsem splnil, aspoň z polovice. Sedlák Honzovi poručil, aby dotlačil vůz plný bahna a rašeliny domů a sám šel zapít zlost do hospody. Tam pil až do tmy a pak vymyslel něco, co ani ten jeho mazaný pacholek dozajista nesvede. Poslal hostinského s lucernou na statek, ať Honzovi vyřídí, že hospodář poroučí, aby rozsvítil noc. A jak to pan táta myslí? Zeptá se Honza. To nevím, povídá hostinský. Ale vzkazuje, že noc musí být jasná jako poledne, jinak tě ze služby vyhodí. Tak dobrá, přikývl Honza. Povězte pan tátovi, že mu na tu cestu domů posvítím. Hostinský všechno vyřídil a statkář se spokojeně vymotal z hospody. Byla tma jako v ranci, nikde žádné světýlko a tak se radoval, že konečně na Honzu vyzrál. Ale sotva ušel pár kroků, černé nebe zrudlo jasným plamenem. Najednou bylo všude jasu jako v poledne a ta záře vycházela ze sedlákova statku. Ten mizera, zapálil mi stodolu. A bylo to tak. Sedlák doběhl domů právě včas, aby oheň uhasil a aspoň statek zachránil. Statkářka zle muži vyčinila. Pořád si tvrdil, že máš na hlupáky nos a teď si kvůli jednomu chytrákovi přišel o pár pytlů pšenice, o volá a o stodolu. A jestli to nevezmu do ruky já, tak brzy přijdeme o všechno. A co chceš udělat? Zeptal se muž zkroušeně. Kukačku! Když Honza přišel ráno do sednice, měl zase k snídani nic, ale sedlák ho pozval do zahrady. Postavili se pod vysokou hruškou a z koruny se ozvalo zakukání. Jednou, po druhé, po třetí. Dobře, Honzo, poslouchej, povídá statkář spokojeně. Až kukačka 12krát zakuká, půjdeš si po svých. Pamatuješ si na naší úmluvu? Pamatuju, pan táto, odpověděl Honza. Ale než půjdu, ještě si natřesu na cestu pár hrušek. A hned se vřel kmen stromu do náruče a tak mocně hrušní zatřásl, že na zem padly nejen hrušky, ale i statkářka, která tam byla schovaná v koruně. Hrušky byly na maděru a selka zůstala ležet pod stromem celá polámaná. A to už statkář nevydržel. Z úleku zapomněl na sásku a začal se vztekat a hromovat až hrůza. Já vám, pan táto, říkal, že o nos nepřijdu. Ale vy jste sásku o ten svůj prohrál, povídá Honza. Vytáhl kudličku a nos lakotnému statkáři ušmykl. Tak hlupák vyzrál na chytráka. Od té doby byl lakomec statkář všem lidem ve vsi jen pro smích a nikdo ho nelitoval. A Honza? Ten spěchal honem domů. Nosy sice bratrům vrátit nemohl, ale za vola utržil od řezníka tolik, že to stačilo všem doma na živobytí. A ještě za to spravil došky na střeše. Nezapomeňte se zapsat do kanálu, dávám často nové pohádky a příběhy. Dobrou noc!